Víte, když se kouknu na lidi, tak ty lítají z jednoho místa na druhý. Práce, rodina, úklid, rychle se vyspat, peníze, peníze, pořád se za něčem hodnou. Tenhle člověk tady sedí. O čem přemýšlí? Přemýšlí, jestli život je po honbě za penězma? Přemýšlí o tom, jestli peníze mají takovou hodnotu? Z druhého pohledu můžeme se na něho dívat a třeba přemýšlí o životě. Je život o tom, že se narodím a umřu? Nebo je život o něčem jiném? O čem přemýšlí? Možná tady jenom odpočívá, anebo se mu mohlo i něco stát, a je tady, je zoufalý, zničený. Jsou různé pohledy. Já do srdce lidí nevidím, ale někdy můžeme potkat člověka, který sedne a řekne, já už nemůžu. Už nemůžu. A to je to, co ti chci říct. Jestli máš takové srdce, už nemůžu. Už jsem došel někam, kde potřebuji pomoc. To je to, co ti zvěstujeme. Ježíš Kristus je pomoc pro tebe. On je ten, který tě miluje. A když takhle si jednou posadíš a budeš přemýšlet o životě, přemýšlej o Bohu. Přemýšlej o tom, o čem život opravdu je. Tento člověk mohl najít také Ježíše Krista. Může být spasen, může být zachráněn. Tak si tady jenom na tom náměstí sedl a řekl, a říká si možná, brzo odejdu a těším se, protože brzo budu doma, budu s Bohem. A nebo to můžeš být ty, tady tak sedět a říkat si, brzo umřu, brzo mě pohřbej a budu mít konečně pokoj od všech starostí. No, jestli to je pravda. Protože Bible mluví o posmrtním životě. Víte, kolik lidí se zajímá o posmrtním životě? O posmrtním životě. Spoustu lidí se zajímá o životě po smrti. A mnozí lidé i umřeli a vrátili se nazpátek. Mluví o různých světlech, o různých tunelech. Křesťané se setkávají s Bohem, s Kristem. Přemýšlej o tom, jaký typ člověka jsi. Jak přemýšlíš? O čem přemýšlíš? Protože když začneš přemýšlet, tak Bůh může mluvit. A měli jsme tady před chvilkou slovo od mého bratra Vladimíra, který mluvil, že ďábel je velmi rafinovaný a hraje úžasnou psychologiku na člověka, aby ho zahltil všema problémama, prací, jen nepřemýšlet. Jak začneš přemýšlet, tak to je pro něj nebezpečí. Protože když se takhle někdy posadíš, a já ti radím, posaď se někde. Zastav se od toho schonu, od toho, od té honby za penězma. Zastav se, sedni si jako tady ten člověk a řekni a začni přemýšlet, o čem je vlastně život. Existuje Bůh? Můžu mít lepší život? Je život vůbec o něčem jiném? Přemýšlej o tom. Protože tohle jsou otázky a odpovědi v přemýšlení o životě a o smrti. Takže to, co jsem ti chtěl říct, z těch pohledů, jaký typ člověka jsi, sedni si jako on a začni přemýšlet, jestli máš dobrý život, nebo nemáš dobrý život. Začni přemýšlet o tom, o čem život vlastně je. Odpočín si. Protože Pán Ježíš řekl, Matoušovi 11, verš 28, pojďte ke mně všichni, který pracujete, jste obtížení, já vám dám odpočinutí. A to je velmi důležité. Člověče, přemýšlej, posaď se, přemýšlej o životě. Přemýšlej, o čem je život.
Třeba život je o něčem lepším. Je to o Ježíši. Je to o lásce. Je to o Bohu. Je to o věčném životě. Není to jen o trápení, o ničení, o smrti, o dluzích, o vězení. Je to o něčem lepším. Jestli máš touhu, tak si říkáš srdci, já se chci zastavit na chvíli, zastav se teď. Tady na tom náměstí, kdo jste, zastavte teď svůj život v mysli. Zapřemýšlej se mnou. Je Bůh? Jestli je Bůh, tak je všechno jinak. A abys poznal Boha, musíš odpovědět. Musíš zavolat. Tak je to napsáno. Máš-li zájem, můžeš se mnou modlit. Slova, která já budu říkat, můžeš po mně opakovat. Krátká modlitba, která ti dá život. Pojď pomodlit se například takto a řekni po mně. Pane Ježíši, zastavuju svůj život a otvírám své srdce. Modlím se, odpust mi a přijdi do mého života. Dej mi jiný život. Děkuju ti. Amen. Tato krátká modlitba stačí. Možná máš odpověď, teď jsem se zastavil, a co mám dělat dál? Najdi si církev. Tady v Ostravě je církev Nová naděje, myslím, že na Kravařské 8. Můžeš si to najít i na internetu. Jsou tam lidé, kteří ti pomůžou a ukážou ti, jak jít dál za Bohem. Jsou to lidé, kteří otevřou svoje životy pro tebe. Můžeš se jim svěřit, můžou se s tebou modlit, můžou ti pomáhat. Vím, že ta církev se také zajímá a pomáhá drogově závislým nebo různým lidem, kteří potřebují pomoc. A to přeci hledáme. To všichni chceme. Chceme mít vedle sebe lidi, kteří nás mají rádi, kteří nám naslouchají a kteří nám chtějí pomoct. Možná i on tady sedí a říká si, je tady někdo, kdo se tak vedle mě posadí a řekne, jak se máš? Kde žiješ? Nechceš si o něčem popovídat? To už tady není. A když tak, to je vzácnost. Najdi si na internetě Bibli a čti o tom, co ti Ježíš říká. To je přesně to, co ty tady ukazuju. Když si sedneš, když si Bůh sedne, když čteš Bibli takhle vedle tebe, a mluví skrze Bibli k tobě. A máš to nádherný, krásný obecenství, to, co všichni potřebujeme. Takže Bůh tě moc požehnej. Kdybys měl nějaké otázky, klidně za mnou přijď, nebo za někým, kdo má tady nějaký transparent. A zeptej se na další otázky. Je to otázka života, je to otázka smrti. Dnes můžeš žít, anebo také dnes můžeš propásnout ten život. Takže děkuji, že mě tady posloucháš, Bůh tě moc požehnej, ať jsi mladý, starší, Ježíš je pro každého. Amen.